není, tak co tam přímo? Já padám, já jdu! Ty vole. Natočíme to jako rovnou. Bez stopu, jo. Nebo já, ty vole. Luxusní. Já se bojím. Jo, ty vole, tak tam se pěkně vysekáš. Kam si mám dát ty vole ty nohy? Na to. Počkej. Počkej mi to kouknět. Nebo je tam to žlutý, já se toho bojím. Tomu se vyhneš, dělej, jeď. Počkej. Aero. Jo. Já taky. Do prdele. A včera? Včera jsem jel do prdele. Jeď ještě jednou, já si to svezu tadyhle na tutom. Včera jsem vypravit žije. Jsi stopla? Ne, to je stopuj to jako to. Hodně mám špinavou prdel. Ne. Zestup a pád. Já ti zabiju. Teď. Co děláš? Co? To jsi štět? Ty vole, ne. Tak nějaký detail do něco řekni. Řekni něco inteligentního. Bolí mi prdel. Jste velice inteligentní, můžete to prosím nějak rozvést? Bolí mi tadyhle ta půlka, kterou mám strašně špinavou. Ukažte do detailu do kamery. Super. Počkej, teď natočím ještě tvojí prdel, aby to bylo fér, jo? No a dobrý. To stopa? Jo, řekni taky něco do kamery. Ahoj. Já nevím, co to je. Ty fakt čudá. Co mám říct, jsi stopal? Ne. Ty jsi stopal.